Franto, jak se zrodilo tvoje angažmá tady v Chomutově? Tak skončili jsme v Litvínově s Vantou a řekli jsme si, že chceme ještě hrát. A dávalo nám to takový smysl hrát druhou ligu a pomoct Chomutovu postoupit do první. Měli jste to tak, že byste chtěli jít někam společně, nebo to nehrálo roli? No tak přemýšleli, mluvili jsme o tom, že bychom šli třeba do Německa, nebo to a žádné nabídky nebyly, protože už jsme přece jenom starší a Chomutov nám nabídl, že můžeme hrát tady, tak jsme se domluvili a hlavně mě to dává největší smysl, no. Dobrý zázemí tady je a je tam vlastně ta šance postoupit do první ligy. Jak se těšíš na to, že v seniorském hokeji v České republice budeš hrát vlastně poprvé někde jinde než v Litvínově? No tak těším se hodně, protože to je zase pro mě jiný impuls a přece jenom minulá sezona nedopadla pro mě dobře, měl jsem nějaké zranění a pak jsem moc nehrál, takže se na to strašně moc těším. Tušíš, co tě čeká ve druhé lize? No netuším, ale já si jako co to sleduju, Znojmo se tam přihlásilo, Ústí, jako ty čtyři týmy z první ligy se stoupily, takže já si myslím, že to bude dobrý hokej. Těší se i na spolupráci s Viktorem, že budete hrát zase spolu? No, tak samozřejmě spolu hrajeme už 10 let nebo 11, takže to je hlavní ten důvod, proč jsem tady, že on jde sem taky. Co fanoušci, jak na ty se těšíš, protože i na krajskou ligu chodilo poměrně dost lidí? No tak já jsem z Kadaně, kolikrát jsem se byl podívat na Chomutov, co hrál v Kadani a i v Kadani přišlo hodně fanoušků, takže se na ně těším a doufám, že budeme hrát dobrý hokej a že se budou bavit. Předpokládáš, že se na mančaf, který se skládá, každý soupeř bude chtít vytáhnout? No, tak samozřejmě, ale jako Chomutov bude nováček, tak já vůbec nevím, co od toho hokeje mám čekat, od té druhé ligy, protože jsem hrál celou dobu extraligu. Ale těším se na to a uvidíme první tři zápasy nám ukážou. Jak moc tě Štěpán přemlouval, abyste si zahráli spolu ve Varech? Tak on někde něco řekl do kamery v televizi, že by si se mnou chtěl zahrát, ale Vary se jakoby neozvali, takže mě moc nějak nepřemlouval, ale říkal, že by si rád se mnou zahrál. No. Co ty, je to takový poslední hokejový sen, že byste se třeba jednou ještě v jednom manšaftu potkali? No tak to je spíš jeho sen, ale já jsem realista, já si myslím, že už si asi nikdy nezahrajem, protože on je výborný golman a asi bude chytat extraligu, nebo možná třeba, jestli se mu bude dařit, tak bude chytat někde v zahraničí. Sledoval jsi jeho působení v reprezentaci? Tak samozřejmě, chytal výborně, vlastně neprohrál ani jeden zápas a doufám, že se mu bude dařit příští rok a že se tam znovu ukáže.